Čau, se dělám s tom další video, máme další Team Build Battle a ty se mnou Nero. Je péro, zdraví tě Nero. A jdeme na Piraně. Pořádní. To zvědavý, já vůbec nevím jako, jak to uděláme. Jestli je tady zvuk z těch jukeboxů pořádnej. Tak. Tak já nevím, něco ve vzduchu uděláme, ne? Ok, tak jo. Pojď nějakou modrou. A ploutve, co mu dělám? Ploutve pořádný. Tak a ještě udělám jakože, je takhle. Takhle jdou dám vodu. Jo, to je dobrý. Že bychom možná mohli udělat pro nějaký ty, jak se tomu říká, gejzíry, to je prostě jakože voda, já nevím. Jo, prvně. Co tady uděláme? Bychom hlavně vyhráli. Hlavně ty jo. Tak, jdeme na tam. Ty krása. To je jakože jak jako ploutev. Ona má nějak ploutvy nahoře, Piraně, ale jak ji udělat? Koupil si nahoře, jak jsem koupil. Vůbec nevím. Já nevím. To je téma, ty vole. Já prostě vím, že mám koupil si nahoře nějak, no. Udělat. Já nevím, jak to uděláme. Ježíš pará, tak počkej, jaká... Nebo... Headku, že bych udělal tady takhle? No, anebo hlavu, no. Tak já tady udělám hlavu. Takže nějakou kostku. Ok, tak tady tohle se snaží, no. Já vůbec nevím, jak... Ty foko. Piráňu, jako co si pod tím mám představit. Ok, tak jo. Počkej, tady bude voko. Černá. Nějaká. Block of coal, takhle. Ona taková baculata, ta Piráně. Takže... Ona je spíš taková jakože... Já nevím, jako taková placatá, ne? Nebo to není? No, je placatá, no, ale taková... Ona baculatě a placatá, no. Takže nemůžeme moc to. Mám trošku. Bych to ještě zvětšil jako že jdou, protože ono je fakt plochá úplně. A já bych to asi ještě trochu do strany, ať to. To není zase hubená. Tak, takhle? No, tak. Nebo... No. To ok. Ty kráso! What? Co to je? Když nějakou tu ploutu bych udělal jako menší. Tak tam nějaký udělej takhle malý nějaký poutvičky, když už má 4 minuty, vážně. Takový čas ještě. No, já většinu jakože prostě poplach rychle, prostě málo času. Teďka no, teďka mám dost času. Tak takhle. Tutru, počkat, jo. Tak já to udělám takhle. Vím, že... Tady tohoto dole odeberu už. Ty krása. No. A dozadu takhle nějakou tu ploutev. A nevím, jestli tady na druhé straně to, nebo ne. Takováhle ploutev, kámo. OK. Tak jo, tak já to kam ještě na druhé straně nějak tady. A dole bych další nějaké ryby asi, aby to vypadalo jakože tak trochu. Ty krásu. Rybičky. Rybičky nějaký malinkatý. No, no. Jakože to tam nějak leží jenom. No, tak. Já za to stejně. Já přemýšlím jako jak to udělat nějak. A mě tady... No, já nevím. Tam tady jsou ryby na spavnutí, tak co tam dá? Můžu maximálně hodit ty moje ryby. Je to ani nejde hodit. Ani fakt. Pár cyklek nebo tak. No, to je nějakou vodu, že šplouchá. No nebo no. Pár cyklek. Fuck. Ne. To bude humus. Smaj tak. Já nevím. Ježišmar, já to je humus. A ploutev. Tyba to vypadá. Možná ten obličej. Lituj mě. Co se tady ještě je třeba, vůbec nevím. Bajom ne. Particles. Já nevím, co třeba z partiklu. To je. Pak ta voda asi jediná, no. No. Co se tady udělat?
Takhle. Bore, ale co to je? Jako co to je? Piráňa! Jako jo, podobá se to trochu. A nejde udělat takovej ten banner, že bys tam mohl mít jakoby ty zuby? Možná jo, v těch bannerech, no. Ale jak teďka? Chále, tak ten triangle bottom. Proč nevím, co tak dělal s těho bannerama. Triangle top a černá. Já nevím. Já nevím opravdu, jak se to dělá v těch bannerech. Je taky jasný, jak vybereš ten banner, já vůbec nevím. Já vůbec nevím. Ty už jenom 51 sekund, ty vole. A nemáme vůbec nic. Po trochu tam toho máme. Humus, prostě humus. Co se tak nepovedlo, no. Piranha není náš styl. Přesně tak. Takhle taková ta poutvička. Takhle. Jo, máme to stejný aspoň. Jo, dobrý. Počkej, aspoň nějaký ty partiky, ještě tu vodu tam dáme. No, to se nehodí. Drip water. Už mám 20, jo. To už nic nejde. To se nestíháme. Kam jsi to narval? Co? No, tu vodu, kam jsi to všechno narval? Tady je dole, aha. Ježiši Kriste. To je humus, koukej, jak to bylo všichni hezký. A my, jo. To tak. Ty vogo. Tak ne, no. To není už moc pěkný, jako zrovna. A proč ten beacon? Proč? To je svý. Jo. O, to není špatný zase tak. Ty zuby. Máli, že má sníčko. Jo, no, OK. To svíčko, to je. No. Jo, praše. Prostě legendary tohle prostě. Pak koukám, co všichni držej. No, nikdo se drží. Tam je někdo pup, no. No, někdo pup. Taky pup, pup, všichni pup, jo. Ne. Aha, no, děkuju. Ale to má podobné, no. To má takové, no. OK, no. OK, no. Jo, nevím, no. O! Jo, tady někdo skáče. A to byl taky dobrý. To není špatný, jo. No, to bylo dobrý. To tady dole nějaká ta hlava. Už si dej tady takhle úplně. Kouká. Jakože prej help tam měli napsáno. O, to je jak nějaký žralok, ne? Ten obličej. To má otvor. To se tam podívat rychle. Oh, ne, takhle. Jo. Taková zelená. Bambo the cute piranha. Tak to je jako, to je prostě moc. Ty kráso. To je moc. Jo, tenhle vyhrál, no. My jsme třetí! My jsme třetí! Oh! Jo, to je super. Tak se povedl nakonec. Jsem teda nečekal. No, dobrý. Taková piráně prostě. To je dobrý, prosím, vůbec. No. OK, jsme zpátky a popcorn. Oh. Jo, to se dáte v pohodě. Tu uděláme nějaký obrovský pec, cinestár, nebo co kvěl. Jo, no, nic takového. To je takové červeno-bílé, myslím, ne? Takže... Hej, tak červenou. Mm-hmm. Ne, počkej, já vím, já udělám tu krabici, zkusu dělat něco vevnitř, já už vím, nevím. Počkej, uděláme? Popcorn. Pořád, takhle, takhle. A ty spáš, to asi jo, no. No, to bude nejlepší. Nebo se zkus pojet na nějaký ty headky, jestli třeba taky tam budou. O, to je pravda. A takhle. Nevím, jak vysoký by měl být, asi takhle, max, ne? Jo, jo, to stačí. Tak, takhle. Doufám, že toho to se nám ještě podaří, protože jsi... Snad jo. Piráňa, to jo. Vůbec. Nebo tady z tohohle. Nebo třeba tady z tohohle, že bych to udělal, dívej. A jo, to by úplně šlo. No. To by a nebo, bylo. Nebo, že jak vem ty hay bale, normální, klasický, velký. No. A pak do toho hodíš jako i ty hlavy. Okay. Co se schválně, jestli by bylo vypadat dobře, jako já nevím, viď. Ale aby to bylo zase ve výšce trošku takhle, víš co, než tohle. To jde položit na tohle, dolů. A nebo to poprvé, já nevím. A nebo to můžeš udělat jenom nahoře. Může, no, nebo to... no. A nebo takhle různě by to mohlo udělat třeba. Hej, to by bylo dobrý. To je schválně zkus nějak. Jo, to tady... dělám.
to nějak vyplním. Okej. Okay. Poklikám. Poklikej to tam. To pak nějakým kvarcem pá ještě nějak jakože napsat. Si nestane. Když oni sice nebudou vědět, ale tak jako nevadí. No, nevadí. What is Zidane? What is Zidane? Tak. Jo, zatím to vypadá dobře. To jo, ale úplně takhle tam leží v tom. Už takový popcorn. Popkáč. Tak. Jsme do výšky. Jaký strom tam z toho. No, tyvo. Tak. By to chtěl svém první místo, nebo druhé? To, já si myslím, že bylo úplně 100%. Jo. Čo 4 minuty, 4 a půl minuty. To je takový čas ještě. No právě, teďko, jak říkám. To ne jak předtím. No, to stíháme teďka úplně v pohodě. Bylo předtím, a piraně, jak? Nevím. Jo, jak to udělat. Proč? Ale na to, že jsme nevěděli, tak jsme dali třetí místo. Což je super. A z té ty půlpy jsem tam viděl. Jo. Hejzlové. Něco tam bylo, no. Který se nevím, no. Tak. Tak to udělám úplně hodně, ty popcornu. A dal bych se do sebe. Ale, no ne, asi úplně takový ten šunka sír, to je nejlepší. To se úplně chuť teďka není. Tak, mě připomíná, že musím být někdy na mimo ně, to. No. Já musím se nějak dostat dolů. A ne, že to tam nějak udělám pod tím. A... No. Sakra. Tak a udělám úplně ten popcorn takhle nahoře. Sakra. To prý moc nejde dělat, ne. Takhle vyplním a dám to úplně nahoře, všechno ten popcorn a bude to. OK. Tak. To spořím. To je to bude vypadat dobře. P šuka sír. Mhm. Tak. Mám pechu teďka na něj. Šuka sír. Jak se dělal? Tak, pořádně to ještě dole opět dodělat. Mhm. Tak. Tak super. Chci to zbořit, jo, všechno. To tady lítá, ne? A tady uprostřed, možná teďko tady veprostřed ještě by to možná chtěl nějak, ale nevím, asi. Tak trochu tak pár aspoň, že to tam dodělám. O, tak. Tak, ještě kousek. Mhm. Já jsem si čekl kus popcornu, ne. Je tady to ještě prázdné místo, ty tady. A jak se dostanem ven? Jo, v zem... Prokopej prostě. What? Tak. Tak. Můžu. Jo, tak. A ty teďka tak... No. Já tam hodím něco z toho kvarcu teda. Okay. Hodím jakože hvězdičku, ne? Jo. Jedna. Tak. Takhle. Tak, super, ty vypadá. Já bych tam měl i pruhy nějaké, třeba bílé. Nemusí být špatné. Mě napadla hvězdička jenom taková hadle. Taková, jo, to dobrý. Já nevím. Jako na pohodu. Tak. Třeba nějaké ty pruhy ještě bílé, že bych dal. Z vlny. Nebo ne z kleje. Jakože to je slaný? No, třeba no. Třeba nevím. Slanej. Musí být špatné. Jak to vypadá, až máme, no, jo tu. Takhle. Nebo ne, kašlo, to necháme to takhle. Vypadalo potom divně. Asi jo, no. Necháme to takhle, stačí. Tak už je to hodně dobré. Teď ještě něco, nebo nevím. Na hvězdičku jednu. Mhm. Nějaký partikl nebo něco ještě? Není to nějaký partikl, jakože to fakt je slaný. Co no. Bych chtěl to? Já vůbec nevím. Co ten Angry vybíral? A ještě options, headku.
Mops nechci, Miss Foods. Pak to jsem zrovna nechtěl. Kde jsi to sebral? A blocks někde, ne? Pak jsem z toho, že by z toho hřelo, ale to asi ne. To ne, no. Já hoří popcorn. Hoří to! Stačí. Je! Je to blok! Dobrý, je tam. Dobrý, nice. Kud něco bude do ní. Jo. O, on je takovýhle popcorn. Jo, on je přímo takovej. Tyfo, tak jsem ho nevěděl. Ne. A tak nevadí, mám to originální. Jo, tak je to dobré. Někdo napsal, Jo. To je kukuřice. A jo, kukuřice, aha. Jo, jako tak. A můj dej mají ty, můj dej mají hrnulky. Mekáč, ty. Jak to hoří z toho, prostě jak se stal čoudit. Oh, to je hodně hustý. Jak tady má to pití, prostě. To je nice. To je hodně luxusní. To my máme teda jakože, no. Nebo je to taky dobrý. Jo. Popcorn. Přímo jí ten popcorn. Takový chapadla. Takové dlouhé. Jo, naše. No, no, no. Se jí musí prostě líbit. Já doufám. Tady vidím půl. Tady někdo legendary. Tady vidím epic. Nice. Tak doufám. Jo, tenhle to má z toho. Oh. Aký dobrý, okej. Okay. To pití tady. Jsme mohli taky zkusit, no, udělat pitíčko. Pitíčko pořádný, no. Od gamer. Tak. Ano, přesně tak. Wow. Oh. Ježíš, pere to. Ten psychický. Ty vole. To nevím, jak prostě dělají ty banery, já. Právě, no. Takový obličej. To někdy podívat, no. A, Tak to legendary, kámo. To legendary, to je luxus. To je mega. Prostě přímo kino. Ty vole. To je dobrý. Dobrý nápad. Jo. A to je... Popcornovač. Jo, a jo. To je dobrý. Ty tady. To jsou dobrý nápady, ty jo. No, to je dobrý nápadlo. Wow. Má, co to je tohle? To je něco napsaný od tebe. Popcorn pro všechno. Jo. Už. Oh, no, to říkám. Desátý. Desátý. A jo, dobrý. Prej, to bude takový lovit, ale Jim to si říkal. Tak nějak nic, no. Já. To bude, what the fuck. Ale to měl dobré, no, tenhle týpek. Hodně hustý, tě. No, no. No, tak jo. To je někdo ti bucha zase. Okay. Už to ukončíme nebo ještě jedno, nebo chceš? Už asi jo. Ok. Tak jo. Tak jo, vždycky kde jsi na jakým lobíčku? Na desítce. Jsem za tebou. Ok. Jste jeden skin podobný deck, skin od Denchi. Tady tenhle. No jo. A ono je hodně podobných takhle, to vím, jako, nevím. To je jako trochu, no. Ono má plavky, takový kraťásky tam. Oh. Kalhotky. Ty to, Jo. Tak jo. Tak jo. Nevím, kde seš tam, jo. Jo, tady pobíhám. OK, to by bylo s tím pánem všechno a doufám, že se vám video líbilo, pokud vám nespůjde dát like, nezapomeňte se podat na hledu v kanál, je vám popis videa a to by bylo asi tak nějak všechno a se vám začím dalšího videa, čus! Čus!